jak ja was namočím z rana do potočka. Nemáte voděnku, jako máte to právě druhé soce, to je jedno, ne? Tak máme jak blbci zpívat první, druhou sloku kvůli zasraným pravidlům, nebo co? První zaspívajte, druhou a potom první. První, jako vždycky může být aj ve druhé, to je úplně jedno. No dík, Jakube, děkuji ti, že jsi mě zastal. Je vás uznávejte, diváci. Jak tam ta voda byla, tak je to jasné. Můžete to ještě rozpívat?
odhoruje obec drobný, nosí ho tam čohaj hodný. Ej, nosí, nemá rosy, Galanka mu tam vodu nosí. Není voda, tam je kržek. Tam je kržek, tam není voda. Vodu nosí, ne? Takže je tam pořád ten rozpor. My dáváme témata na slova, ale hodnotíme melodie. Pozor na to. Takže my hodnotíme melodie, ne slova. Ty slova jsou jenom podpůrný element. Rozhodující je melodie, kterou hlídá muzika. Takže Libor má pravdu, je to tak? Takže prohráli Fajmonovci. Je to tak? 2-1. Ale tam je mou. Neprohráli, hrajme Tak co, Libor? Jedem! Dobře, tak rozhodněme. Libor je nejvyšší šéf. Jedeme dál! Zastavil to Libor, musí rozhodnout. Jsou jako rozpolcený, protože muzikanti slyšeli, že to byl dur a on zpíval mol, jako jo. Prosím vás, jedeme dál, nebo na to se jdem? Jedeme dál? Pojďme! Jedeme dál! Výborně, Radek to moderuje za mě, výborně, takže jedeme dál. Ty, co prohráli, s tím souhlasí, že nemáme pravdu teda. Tak co, Libore? Zahraj tam veselou muziku a jedeme dál, jo? Pořád jedeme potok, voda, voděnka. Jedeme voda, voděnka teda, jo. Jasné, ještě pořád. Mirko, umož tam čárku teda, protože... Umazali jsme čárku. Je to 1-1. Stojí hruška zelená, pod hrušku studánečka kamená. Kdo tu vodu pít bude, mrcha ženu mět bude, a ta žena nikdy dobrá nebude. Jsem sa pod oknem nastal, studenej voděnky napal, nebudem Galanka tvoja, rája mě mamička moja, na nich nám šolajku nechoď, ani tam musíky neboj, rája mě mamička moja.
mrak, na mostě vták, ve vodě rybečka, ta moja dcerečka, tu já mám rád. Sedá a on sebě zlatou krůžku ve vodence hledá. Do vody sa dívá, smutným hlasem zpívá, cože si ty, moja milá, tolik žalostivá. Ja